Jen při běžné údržbě najezdí pracovníci lesů hlavního města Prahy s naftovými tranzity více než 28 000 kilometrů. S novými vozy bude pohyb po parku Stromovka výrazně ekologičtější a bezpečnější pro návštěvníky. Běžně používáme tranzity s korbou. Ty jsou za prvý teda hodně široký, ty auta mají přes 2,10 m šířku, takže je problém třeba tady na těch cestách na dně toho rybníka nebo v tom starém parku, kde jsou ty cesty užší, vůbec se vyhýbat těm chodcům a návštěvníkům. Když jezdíte v létě a sbíráte ty odpadky mezi těma návštěvníkama, tak je to trošku takový nekomfort. Podle radní Jany Plamínkové jsou elektromobily v parcích s velkou koncentrací lidí nezbytné. Si myslím, že to bude pro ty lidi tady ve Stromovce hrozně dobré a užitečné, když auta, která tady bohužel tady musí popojíždět, protože se o ten park musí někdo starat, když jim nebudou páchnout pod nos, když se rekreují. Zaměstnanci parku využívají vozy k zavlažování, k údržbě, ale nejčastěji ke svozu odpadu. Vzhledem k vysoké návštěvnosti Stromovky je jeho množství enormní. A vlastně veškeré odpadky, co se nazbírají mimo odpadkové koše, tam svážíme a je to opravdu průměrně po těch 10 dnech 9 kubíků odpadu. Kromě nulových emisí se může tento elektromobil pochlubit absolutně tichou jízdou. Tak tichou, že ho vůbec neslyšíte. Oba vozy urazí v zimě na jedno nabití kolem 70 km, v létě až o 30 km více. David Vilček, Televize Praha.